Takže čus párci, vítám vás u mého tady let's playe na Slither.io. Jo, a dnes se hrát online, jo, čus. Příště všecko to pokropíme, jo. Všecko to pozabijíme, hrajeme to na mobilu, to je asi jasné. Máme takovou vlaječku Androida, jo. To máme zesílený, já tady nesču, ty pičo, nějaká mrtka velká, vole. 30 000, vole, nějaký hoven. Jo, já to tady pokrůžím. Tam je nějaká velká mrtka. Tak, zkusíme to. Jo. Takže bum. Jsme zase jemný zmrde jednoho. Já už to mám natrénované proti botům. No, je to stejné, jo. Budeme na prvním místě. Jo, jdem na to. Jedeme si to v klídečku. Všecko v klidu. Tak. Mrtka, to si chytnu. A teď nějak to zakrutíme, nebudeme agresivní. On nás chce a my mu nedáme nic. Ne. Ha, viděli jste to? Chtěl mě zežrat a sám zdechl buzer malý. No, takže jdem dál. Jo. Takže vidíte, daří se mě zatím, jsem moc velký skiller. Umím to, jo, a víte co, jako, je to dobrý. Vlastně jako pičo, tady nikdo není. To je někdo nějaký zmrda americký. Tam nějaká zelená, vole, jedno očko. Já už si můžu někoho obtočit, ale... Piča!